Tak, vzpomeneme si na taneční lekce. A tato báseň začíná citátem tanečního mistra z Copu. Je to radost vidět z pódia ty krásné mladé bytosti, tak usměvavé a vyrovnané. Na první lekci taneční. Sokolovna. V pátek je tu palác. Hudba ještě trčí v zákulisí, ale drůbež stolů povykuje na hlas. Ještě rada od maminky. Drž se, ať jsou ti ty šminky, co se tajně brala, aspoň k něčemu. Ty máš problémů. Půl nebesa očí v sloup. Nech ty skřípou galaxii stříbrnou. Na dámu jsem povýšila na podpatku. Ujistila maminku. Za zády nechá matku. Naproti už čeká černý les. Má pokrk můr na listech límcových. Holubičky rukou strčí do kapes. Klackovitě klátí se a číhá na svůj ples. Sokolovna. V pátek je tu palác v kostce. Hráči ještě krmí břich. Za to hrdla stolů kokrhají na hlas. Ještě radí otec. Narovnej si kravatu. A sám neumí to dodnes. Taky páteř narovnej. Synek spiklenecky mrká na tátu. Ale v zádech nechá otce. Naproti už vidí je tu řada masožravých šatů na panenských rostlinách a každý list se na motýlky třese. Sokolovna, v pátek parket, padá pot, zvedá se upona, pauza horka, pak přijde ten ortel. Pánové, zadejte se. Mistře tance, nebude to také vás, vinou vás, až kravatu promění na prstýnek svatební, nebo rovnou na provaz. Nyní následuje moje první báseň, terapeutická, má to být léčba proti arachnofobii. Křižácká sága. Vedl jsem ji k sobě na kvartír. Pokoj křičel z plných škvír. Špína, plíseň, štiť se, štiť. Dveře bržou, to a práh to říká, milý tvůj, tu má už nájemníka. Sněla kabát, vypárala z žilek krev i s ostychem. Řekl jsem, ať počká, až lustr tlapkou vystrká z příšeří pokoutního tkalce. Pak už zapraskaly vrásky stěn, děs víček řas je rozrazil jak plentu před jateční boudou. Do očí ji vystřelil brok hnusu. Její křik byl nuznou dekorací proti říši ornamentů, na níž rozbitím svých končetin trůn dávno rozložil král osminožka. Zvykneš si. Můj starý známý zpříznil rohy se škvírami. Dnes den chytá šperky můr, přes noc tká punčošky průvan, v drahách můr, když snů je nad hlavu. Miláčku, pojď, uvidíš, jak elegancí kráčí hnus. Hrbáč nese ušlechtilý kříž na ornátu jemně čákovaném. Vím, ta bradavice pozdě lezoucí tě neláká, však je mou nejvěrnější z můz. A miluješ-li mě, pak křižáka mít aspoň ráda zkus. A jako já mu říkej, armošte. Ale drahá, proč saháš na koště? Není se čeho bát, když nejsi moucha. Ale milá neposlouchá, křižáckou pout ukončil zvuk trhaných cukrových vat. Od pavouku k havranům, smutný konec opět, rekviem za havrama. Domy slušně smekly čapku před oblevou, okap stříhá střechám korále, už odtává soucit se smrtí, nášlapné miny sedmi krás nehledí, že zahradou se vleče černý trosečník. Plníček po zimě. Pták, polomrtvý vrak, vrabci mu prospěvují rekviem za jeho krá a do očí ho pálí konvalinky ciankály. Umírá na cizí vzkříšení havran v hrsti jara. Hlína hoří, tráva hárá,
nelítostné mladé děvče v kleče plete ze stébelek věnce pro lásku a pro havrana pohřební. A na závěr, jakoby sněhu nebylo málo, sonet, který mi nasněžil. Oblaky odkojená zem se pělá. Ty mi to říkáš postaru, prý sníh. Víc fantazie, byl to tanečník, vzal vločky do víru, spát už si chtěla a on tě svedl. S oknem na očích si tančila, po uši uzarděla. Krystalky foukala mu z čela a nedbala, že cíchy rozmočí. To bylo v noci. Kránu si jej schodila spolu s peřinou. On padl na znak, na jehlánky střech a omdlel do bíla. A scéna po něm zasněžená, prázdná. Když zbělá zem, kdo se tu červená? Ty, nestydo? Ne, ten tanečník jsem já. Moje babička. Moje babička jezdí po chodníku a ještě k tomu vlevo. Každou neděli chodí do kostela. Hodně si věří. Když jí naštve sousedka, nadávají do kurev. Když přebývám, krmí mě jako své slepice a kočku. Mám jí moc rád. Šelma. Chtěl bych být šelmou městské džungle. Kousal bych do dívčích lítek, živočišně bez výčitek. Vyznání. Slečno, nesu květiny. Milujme se potají. Vzplane prudký žár a až závěje roztají. Tak, to byla ta lirika teda. Máme to Valentína. A teď pokračujeme maskovaným pokusem o sociální baladu. Příběh Evy. HR a CVO přišli ráno za Evou. Milá office assistant, nedáme vám už ani cent. V rámci optimalizace není tu už pro vás práce. Eva pláče, když za to táče. Se šéfem v posteli společně dospěli k 120 úhozům za minutu. A teď o masopustu. Masopust. První panák pro zahřátí, druhý za tátu máti, třetí panák od medvěda, se čtvrtý mává děda. Pátý dej si pro zdraví, slivovici z Moravy. Po šestém je do tance, sedmý dává kopance. Osmý přímo z lednice, je teprv půlka vesnice. Každá závěj je rozrytá, jak průvod masek klopítá. Všichni tančí, slaví, nakukují do šatlavy. Devátý panák, na zdraví paní domu. A jak to bylo dál? Co je potom komu? Sněžná lirika. Sněží. Poetické. Hotová óda na přírodu. Lirika až na kost, co se třese zimou. Tak a poslední kousek, který se jmenuje Ironie. Prostřed lesa žije, dlouhá léta ironie. Vypráví vtipy s kamennou tváří, ráda šije, čte a vaří. Když navštíví sarkazmus, je z toho slovní orgazmus.